bioforstimulace a diabetes. Diabetes neboli cukrovka je civilizační onemocnění a postihuje značnou část populace. V České republice podle Diabetické asociace České republiky bylo v roce 2010 evidováno více než 800 000 diabetiků. Diabetes postihuje kardiovaskulární systém a vnitřní orgány. Nejvíce postižené jsou ledviny, je to srdíčko, je to zrak, vznikem glaukomu a je to nervový systém. Diabetici mají takzvanou diabetickou neuropatii. Všechno tady tyto postižení jsou způsobeny jedním jediným. A to tím, že vzdálenost mezi buňkami a krevními kapilárami narůstá. Zhoršuje se difuze, zhoršuje se okysličení buněk, živiny nejdou do buněk a buňky odumírají, pokud vzdálenost přesáhne více než 200 mikrometrů. Bioforstimulace nabízí účinné řešení a pomoc. Když se podíváme na buňku, tak bioforstimulace působí na buňky. Můžeme si to představit tak, že energie, kterou bioforstimulace vydává, prochází buňkou a buňka si vezme tu část, kterou potřebuje. Pro podrobnější vysvětlení doporučujeme zhlédnout video bioforstimulace a buňka. Celkové působení na lidský organismus se projevuje následovně. Zvyšuje se využitelnost kyslíku v buňkách a tělních tekutinách. Zvýší se tvorba vlastní životní energie buněk a zlepšuje se průnik iontů do buněk. Když se podíváme, jak to vypadá s diabetickými komplikacemi. Vlevo nahoře máme nohu se zánětem Chopardovy kloubu prostředníku a vpravo dole po 14 dnech. Vliv bioforstimulace je lokální a systémový. To znamená, projevuje se nejenom v lokálně léčené oblasti, ale projevuje se v celém těle. Tady máme bérec. Vlevo zase vidíme nahoře fotku velkého zánětu perci, rozdíl po 8 dnech, kdy byla bioforstimulace aplikována 2krát denně. Na následujícím snímku uvidíme opět diabetickou nohu v poměrně špatném stavu. Po 18 dnech bylo schopné tuto nohu zachránit. Tady vidíme nekrózu kosti patní. Každý snímek je po 14 dnech léčby. A když srovnáme fotku vlevo nahoře a vpravo dole, tak vidíme, že vpravo dole se nám nádherným způsobem zregenerovala kůže a celá rana se zatáhla. Dokonce i diabetickou gangrénu pomocí bioforstimulace byli schopni zachránit. Tady tyto výsledky jsou velmi dobré a bylo by dobré, aby se všichni dozvěděli. Bioforstimulace se používá pro léčbu popálenin a jizev. Pokud vás zaujalo toto video, s důvěrou se obraťte na člověka, kterého najdete dole v popisu pod videem.